next on our show tonight, we have a sensational young singer from Austria with a sublime and sexy voice that will move you. Jako další v naší dnešní show vystoupí rakouská zpěvačka, jejíž podmanivý sexy hlas vás určitě nenechá v klidu. She writes her own music, mixing different musical styles with unusual instruments like the ukulele and the bouzouki. Píše si sama svoji hudbu, používá různé hudební nástroje a také neobvyklé žánry, a z těch nástrojů například ukulele nebo bouzouki. Ladies and gentlemen, it is with great anticipation that I introduce to you tonight the exquisitely talented Marley Wild Thing. Dámy a pánové, představím vám výjimečně talentovanou Marley Wild Thing.